No, že to, a máte, když najdete prostě kostru, tak to ještě tak mám volat archeologů, my jdeme na procházku s paní odpoledne. Máte někoho volného na noprovod, jako, nebo co? Tak je asi... No, ne, tak, jo, tak oni a pak jsou ty hledači pokladů, ty dělají díry do země. Hele, to jsou pravda, vltavíny hledají, že no. Jo, a tak ty rejpou hodně, a no. To už je trestný třeba. To už je vyloženě... No, když to jako ohlásí ten, že jste ho našel? Ne, trestný je hledat to nerostné bohatství a odvážet si ho domů. To už prostě nesmíte, jo, jako když protože... si doma na zahradě najdete prostě jako uhelnou sluj, no. Nebo sloj, teda bych byl přesnější, no tak ní nesmíte začít těžit, není to dobrý. Protože jako... Dobře, já nebudu těžit, já budu jenom mírně škrábat a topit. To. Jenom tak poškrabovat. No, tak... budu zkoumat, co to je za uhlí, jako, jasně, jak se vyvíjelo v historii, uhlí, jasný. Budu říkat, že tam mám podezření na třetí hory dokonce a budu škrábat, abych si prozkoumal tu strukturu toho nerostu, že jo? To je, no, ale nesmí se to prostě vzít, ten nerost přírody a odníst, to prostě je zakázané. Je to zakázané? Tak já vím to, já to chápu, protože no. To je ten globální majetek, dá no, se říct. By si každý mohl prostě urejpnout kousek skály, to i takový ty zahrádkáři, skalkaři, no. Jak si jezdí pro ty kameny do vody a do řeky, že jo? Tak to taky je nelegální, odvážet z přírody prostě kameny a nerosty. Ne, ale já už se úplně představuji, jak hrábnu do země, že budu sázet kytku, tam se objeví zlatý nuget a já udělám, zavolej na dozor. No, jo, ale to je jako, samozřejmě úplně absurdní jako myšlenka, ale tak musí to být asi nějak jako právně ošetření. Ne, no tak jo, oni mají obavy, aby jim to člověk neničil tu jejich práci. Zřejmě, no, jo, to je to tak, no. Tak, no a zatímco, když je to anonymní, tak člověk říká jenom bolí mě to, že no, tak. No ale tak oni vám to léčí, tak oni dneska mají ty moderní metody, no, že do vás nemusí ani sáhnout. No, to je neuvěřitelné. To, když hlavně, když mě to teda, já jsem šel spolknout tu hadici od bazénu, že jo, aspoň mě to tak no. Přišlo. No, to je. Je to takový nepříjemný. My v televizi teda tomu říkáme toulavá kamera, jo. Ano, ano. Oni vám tam kouknou, hned vědějí, vy trošku, já jsem se mlel u toho malinko, mě to kopalo. Ano, je to ano. Takový, to tělísko cizí je takový zvláštní, že ho člověk má, jo, to, že tam... no jo, papi, papi, papi. A teďka říká, budeme ještě odebírat vzorky, tak já jsem čekal nějakou bolest, to vůbec nebolí, hele. No, pak řekli, no tak máte vřet tady, a to byl takovej fofr, máte tam vřet, záleně 12 terníků, hele, pohodě, tadyhle budete brát jednou denně tenhle ten prášek. A já říkám, co to je? Říkám, to je inhibitor protonové pumpy. Cože to je inhibitor? Inhibitor protonové pumpy. Protonové... A já jsem si představil, že nepůjdu do lékárny, ale do železářství, že si koupit nějakou součástku. A to je jako nějaký lék, který prostě je převratný od 90. let, který vlastně zamezuje tvorbě, tuším, že kyseliny chlorovodíkový nebo co. A jo. Díky tomu je v tom žaludku úplně jiná atmosféra. Rozumíte, to je jak když v Lucerně hraje prostě Black Sabbath a Eva Vašek. To jsou dvě úplně jiný rozdílný světy, hele. Jiná atmosféra. No a vy jste si to dal, tenhle ten inhibitor? Inhibitor jsem si dal ráno, na lačno, 10 minut nic a pak je bábovčička a snídaní. Ale já jsem nedávno koukal, jak do lesa jeli takový dva mladí lidi s kočárkem. A zaujalo mě, že jedou s kočárkem takovým velkým napruženým starým, ale no. Do lesa. Říkal jsem si, a dítě nebylo vidět ani. Říkal jsem si, že jedou do toho lesa. No, tak jsem je tajně pozoroval, oni za dvě hodiny vyjeli na tom kočáře, měli ohromný kmen, hele. Oni kradli dříví, jako. No jasně, no tak to samozřejmě. A s ohromným stromem zase odjeli, jako. No. Takže ono tam je živo. No a na druhou stranu, tak já chápu, že tohle se může stát, že se tam pohne. Ten myslivec tam vystřelí a najde tam kolegu teda, jo. No ne, tak to samozřejmě absurdní, neměl, to nic takového neexistuje, ta zbraň musí být zajištěná opravdu do chvíle, kdy mám v tom puškohledu obeznaný ten objekt, který chci lovit. Rozpoznaný. V tomto případě to není bába, ale většinou nějaká zvěř, jo. A nebo naopak. No. To je prase, nic to tamhle je. Bába, no. Takže je to o velkém přístupu zodpovědný, no jasný. A stává se to, myslím, že dřív se to stávalo ještě víc, protože dřív samozřejmě byl rituál normálně, že se ráno přišlo na hon a chlapi si dali polivku, pivo a hned prostě levou rukou, protože myslivci pijou levou rukou, tak si prostě připiješ, tam prle jela a pak se teprve jelo. Po pauze byl další pana, každý měl placku jako střízlivej na honu, nikdo v 80. letech nikdy nebyl. Až mrtví nebyli žádný teda.
Možná to je cesta, že by to povolili. Takhle, a nebo nebyl, kdo by to ohlásil. No, to spíš. A teď je to tak, že opravdu se kontrol, jako policajti na honu je poměrně běžná no, věc. Kdo přijdou, dávaj rychnout, no. Jo. Jasný, to je tak, já bych a si to třeba... Správný. No jasně, já bych si to nelajsnul. Jsou jako ošklivý případy, že šli dva, jeden měl brokovnici na zárek a šlápnul blbě a ten, co šel před ním, tak to schytal, no. Aha. Ale neměl mít tu flintu vůbec nabitou, je to vždycky nezodpovědnost a ten člověk, který má flintu, tak za ní nese 100% zodpovědnost. No. No, ale tak ono to, ale chodíte krmit ty zvířata teda, nebo se to jenom povídá? Je to tak, jo? Dáváte jim tam do krmítek? No, do krmítek dáváme, to dávám vrabcům před zimu taky, a sýkorkám, ale... Už se asi nevytahujte, to děláte, no. Kdo... Hele, zvěř musí mít jádro takzvaný, no. Přes zimu. To znamená kukuřici, prostě něco sypkýho. Pak musí mít seno, nebo siláš, nebo něco... čím se může sytit, no a pak by měla mít, a to úplně zvěř miluje, a to je letnina. To jsou sušený třeba maliníky nebo kopřivy. A vy jim to tam dovezete? No a vy jim to tam dáváme a tím se tý zvěři přilepšuje. Taky je to vizitka každého hospodáře mysliveckého, jestli má v zimě plný krmelec nebo ne. No, ale určitě se neděje to, a to když někde uvidíte, tak zjistíte, že tam jsou myslivci prasata, že u těch krmelců by někdo střílel. Jsou pak takzvané hromady neboli v nadiště. V dnešní době, když sázejí ty lány, ty řepky a ty kukuřice, tak nemáte vlastně jinou možnost, jak ty prasata třeba dostat ven, tak jim uděláte předtím takzvané krmeliště, že tam nasypete kukuřici nebo něco, nebo starý chleba a tam si sednete a ta je jediná možnost, jak je přes léto ulovit, protože jinak oni tam mají všechno, mají tam žrádlo, mají tam chládek, mají tam vodu, že jo, protože tam se to nevypařuje v té kukuřici. Jo, to je pravda. Bohužel, tam to je ráj na zemi. Tak to je jediná cesta, která se možná zdá někomu zákeřná. Jako pro mě opravdový lov je lov šouláním, jako chodit po tom lese, najít stopu, pobytový znaky zvěře, dojít si na ní, najít ten vítr, prostě taky musí ten lovec něco umět a prokázat, že je toho úlovku hodnej. Je to, no, jsem potal na kraji lesa. Ne? No, ne. No, ale tak tohle, to, jak říkáte, stopa, to tak jako, to já vidím furt v lese, tam je plno stop, no, ale tak jako, jak poznám, po který jít teda. No tak to je vlastně, to je jednoduchý, no tak člověk musí od toho chodit do toho mysliveckého kurzu adepskýho. Tam, aha. Ano, to já jsem musel taky dělat, jo. Kurz a potom praxi. Dostáváte razítka, což všechno máte splněno, zkoušky. Takový adept, nebo adeptura se tomu říká. No a potom jsou myslivecké zkoušky a to už byste tu teorii měl umět a začíná vlastně po roční praxi vaše myslivecká cesta. No. Takže člověk by měl rozeznat, kde žije srnec podle hrabánků, že jo? To není nikdo od té rodiny toho herce ze Semaforu, že jo? Hrabánek, to je, ten srnec si vyznačuje teritorium tím, že takhle hezky těma běhama dělá... Prostě, no hrabe. Hrabe, ano. A on tam má... Umíte ty speciální výrazy a vypadly vám ty běžný. Ty běžný, je. Přesně tak. Ta hrabe, kope. No. Nebo mlátí, prostě vytlouká na těch křoviskách, těch haluzích a označuje, že tam má taky pachový žlázky, tak vyznačuje to svoje teritorium, aby mu tam jdej nevles. A kdy je to lepší, ráno, večer, ve dne? Jak kdy? No, tak já samozřejmě radši, nebo chodím večer, proto... Můžeme, no ale večer je blbě, uvidíte, že jo? No, to ne, ale samozřejmě na ptáky z rána. Z rána? Na ptáky z rána. Posedět hezky, tak půl čtvrtý bych to viděl. Já si přivstanu na to. No, dá se to protáhnout, tam je blbý, že se pak střílí, tak nemůže být večírek předtím, no. No to nemůže. A my tam máme třeba havrany, tak to se chovají korektně, ty nic neprasej. Nebo občas si tak jako to, ale tohle, co dělají. S tím střílením opatrnej na ty havrany, no. Ne, to bych nechtěl střílet. Jo, ne. Mě zajímají jenom škodiči aut. Jo. To je dobře. A druhá věc je, že kdyby to bylo ptačí to, tak já to přehlídnu, nebo to, ale to je jako opravdu vojenský maskování nejvyššího kalibru. Dokážou to. No, jsou to mrchy prostě, jejich moc. Je bohužel takový ten problém, že ono se všecko furt jako chrání a je to dobře samozřejmě, ale zase to chránění už nikdo nekoriguje. Pozor, první, co už se přestává chránit a jde se potom výrazně, je muž. No. Tady, když jsem mluvil o tom mýtu, teď už si stěžuje, to jsem viděl video,
si stěžují ženy, že se třeba říká, že se používá slovo muž, businessman třeba, že tam je to man. No, samozřejmě. Nebo woman, žena, že tam je to man. No, je to jako otřesný. Jo, dneska... čili my brzy dopadneme jako ty straky možná. No, je to možný, ale třeba teď je tam v tom arabském světě, tam se to jako toho tolik nebojí, týhle tý kauzy, ne, mýtů, tam ta obava není velká z toho. Není. Ne? Holky tam nic neříkají. Neříkají vůbec. Ticho. Holky ani nekoukají chvílema, ne. Ne? A ředitel v jedných vlastně obrovských emirátských aerolinek řekl, že se domnívá, že v žádném případě by aerolinky nemohla řídit žena. Že by to nedělala dobře. No to říct, hele, tady uprostřed Evropy, to vůbec. No konec, to by skončil, no sebrali by mu všechno, že jo? Ne, oni teď dávají za odměnu, myslím, v Saudské Arábii, že ženy už si můžou dělat řidičáky. No to je ale teda klobouk. No, ale teď si oba musíme dát bacha, protože bychom mohli vypadat jako propagátoři práva zákonu šaržia. No vůbec to ne. A budeme úplně vyřízený oba dva. Ale rozum do hrsti prostě jenom normální úvaha. No rozum do hrsti to už nebude. No to asi ne. Co? A druhá věc je, tak on je to asi vývoj. Já jsem viděl fotku, tady jsem to ukazoval minule, jak má vypadat chlap asi za 30 let. To už je od ženský k nerozeznání. A oni to cítějí, že jsou v převaze, oni nás dostanou. Teda nás dva snad ne. No ne, já nad tím zrovna přemýšlím. Takhle, já jsem jako vlastně ženatej poměrně dlouho. No. A jsem jako v tom svazku šťastný. Ano, já taky. My to máme dokonce. A moje žena je šťastná, že jsem muž. No ale přesně ta. A víte, co je zvláštní? Já teda teď samozřejmě to neví nikdy nikdo na 100%, ale my to manželství máme i genderově vyvážený. Fakt, jako no, muž a žena, že to je 50-50. A máte to doma jako pocit, že máte to 50-50? My já úplně. My taky úplně. No, my úplně. My někdy až si říkáme, že to je divný, že to musíme trošku rozkymácet. No samozřejmě. Aby bylo nějaký dobrodružství. To je jako, mě manželka řekne prostě umej nádobí, že? Řekne mi posekej zahradu, potom dojeďme s autem do myčky, že jo. Dojdi s mladým tamhle na kroužek, no a já vyváženě řeknu ano. No. A my to máme zase, že řekne, ty asi nepojedeš s autem do myčky, asi nepůjdeš na nákup, asi neuděláš, tak řeknu ne. Ne, no. Taky souhlasím. No a je to. Jak to řekne, tak to je. Jo, takhle. No. Taková filozofická úvaha, dobře. Ne, no ne, ale tak druhá, a kdy píšete, jako když takhle hrajete pořád, tak... Tak říkám, že to je třetí knížka, tak to já vím, jako... ale stejně ta knížka je docela záběr. No, mám trošku jako problém, že mě doma nenechají, že všichni na mě mluvějí, nemám ten správný klid, takže teď jsem odjela na chalupu, byla jsem tam sama, tam jsem to teda dopsala. Jo. No, protože na to člověk potřebuje ohromný soustředění no. A je to takový zápřah. Nehledě k tomu, že vyhráte jako v tolika představeních, tak těch volných dnů asi moc nemáte, ne? To nemám, no, ale rozhodně, když mám volný večery, tak se přiznám, do divadla nechodím a snažím se být doma, no. A teď jenom napadlo, kdo pomůže mě, no, uvidíme, no. Ale pozor, já jsem takhle do Tibetu poslal strašně dříví. Jo. No ano, já jsem se stal Samozřejmě, pardon, ano, jasně, teď jsem tě přemluvila, aby si dělal. Jakoby podporoval jsem projekt Společně jim zatopíme. Ano. To není nic jako protivládního. Ale zní to jako žertovně. Ne, ne, ne. Není to nic protivládního. Je to jako program Pirátské strany. No. No a Aleš udělal krásný plakát, kde je s obrovskýma sirkama. No. A vlastně se vybírají prostředky, protože tam je největší problém, že v tom Tibetu jako není... otop. Takže, takže musí, se topí jačím trusem. A za ty naše peníze se pořídí i nějaká ta tříska. No. Aha. Takže to je hezký projekt. Taky posílejte penízky na Společně jim zatopíme a pošlete fošnu do Tibetu. No a Nelo, a pak máte ještě tu holčičku tam nějakou. Nemám holčičku. V tom Tibetu, ne? No nemám, mám jenom starýho dědečka a mníška, to jenom stačí, mníška, ne? Já myslím, že tam ještě nějakou holčičku. No nemám, no.
No a tak dědečka Míška, vždycky, když jedete do Tibetu, tak se setkáte? Já jsem tam byla jenom jednou a doufám, že se mi podaří tam jet zase letos, asi o prázdninách. A ta společnost Most, tam tu jste vy založila, nebo? Ne, ale jsem ve správní radě. To ve správní radě. Takže jako dohlížím na to, aby to fungovalo. No a funguje to? No já věřím, že ano. Jo. Funguje to krásně. Je pravda, že tady, teda jsou s tím tady trošku problémy, že jo? S tím přístupem k tomu Tibetu to občas. To je pravda, ale naštěstí teda musím říct, že lidi jsou naprosto úžasní, že nakupujou, posílají, podporujou. Já si myslím, že tam možná cítí něco podobného, nějakou tu paralelu s tím, jak jsme se měli my po 68. roce. Že to je podobné. No a vy teďko teda začnete, budete v letě hrát ty Shakespeareovské slavnosti? Ano, začínáme v Ostravě, v Brně. A vy hrajete v čem? Vy se hrajou asi tři věci, ne? Ano, já hraju ve Večeru Tří králové. A teď naskoušeli novýho něco. A to ani nevím, co naskoušeli. No, dobrý konec, všechno spraví nebo ano, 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 dobrý. To je takový Shakespeare, co se vůbec nehraje. To se vůbec nehraje. No, a teď se bude hrát teda. A zjistí se, proč se nehraje. Většinou to tak bývá, je to pravda. A právě Večer Tří králové je jedna z nejoblíbenějších her a mně bylo slíbeno, že první rok jsme měli o prázdninách 45 představení za sebou, což teda bylo něco opravdu šíleného, ještě po tom dvouměsíčním zkoušení. Druhý rok už mělo být jenom 25, ale letos už mělo být jenom 14, příští rok 7 a pak už by to tak pěkně vysublimovalo. Ale nevypadá to, zase nevypadá hrajeme to. 25. No tak zase je hezký, že na to lidi chodí. Ne? Je hezký, že na to lidi chodí, že se zbavějí a je taky moc hezký, že se po roce všichni potkáme, máme tam skvělý lidi, no, tam Vašek Kopta, Milan Steindler, Pepíček Carda. Tomáš Měcháček, holky, Maruška Doležalová, která teda letos bude naalternovaná, protože rodí, Monika Tymková, fakt bez vaparta. Prosím vás, tak hrajete, podporujete tady, vedete, nebo jste ve správní radě toho Mostu, napsala jste dvě knížky, teď vám vyšla třetí teda? No, ještě nevyšla, to jsem dopsala, ta doufám, dopsala. Že vyjde. O čem je ta třetí? Tak třetí se jmenuje o holčičce, která nosí okluzor, protože ta moje dcera v pěstonský péči, právě, že nikdo neví, co je okluzor, no, to je taková ta lepka na to oko, aby to oko nešilhalo. Jo, už vím, co to je. To my, když jsme byli malí, tak se v mateřských školách nosily takový ty brejličky s tím zalepeným okem, tak teď je taková moderní verze lepka. A máme strašný boje, protože to musí nosit 3 hodiny denně a samozřejmě to úplně nenávidí, takže každý den je scéna kvůli okluzoru. A to mě právě inspirovalo k tomu, že jsem napsala tuhle tu knížku. O holčičce, která když se nandá okluzor, tak se propadne k čarodějnici Chmuře, do takového světa fantazie, kde jsou nešťastní děti. A ona je pak vysvobodí. No a tak to je krásný. Je to obdivuhodný a všechna čest. Děkuji. No a prosím vás. Jdete? Ne, já ne. Ne, ale tak abyste taky dělal tu naší sportovkyni, že jo? No jasně. Myslím, že jsem se díval do hlavy a v celku fungovala i potom. Na Hrobskou, že jo? No. Ona se pak teda jako změnila to jméno, ty ženský to komplikujou. No nekomplikujou. Teďka ještě porodila, že jo? Já vím, a Záhrobská není tak zase úplně luxusní jméno. No ono mít Stracha taky jako není. No já vím, a ze Záhrobský do Stracha je to lepší. No ale tak to byste taky operoval, že jo? Jasně. I toho pana Janouška, co o něm pořád čteme, to jste nějak prohlížel aspoň. Ne, ten se taky operoval samozřejmě. Taky jste operoval? No jasně. No nějak blbě, on je furt rozbitej, nebo co? To víte, pokaždý se to nemůže povíst. Jo takhle, no jestli to nebyla sabotáž od vás. No ale, dobře, a teďko druhá věc je, že dneska tak ten pokrok v rámci těch operací mozku, je tam nějaký vůbec? Když no, říkáte, že odklápíte. Ne, víme daleko líp, kde co je. Dokážeme si to zobrazit, jestli tam člověk něco má nebo nemá. A poznáte vy třeba, že se mi něco zdá, když tam budu ležet? Ne. Ne? Mm-mm. Tak jste vyřízení. My jsme... Představte si, kdybych viděl vaše myšlenky. Ne myšlenku, ale třeba, že to dělám. No, ne, my se zobrazíme, kde co máte, třeba tam něco máte navíc a my vám to vyřízneme z té hlavy. Takhle třeba výborně jsou určitý nádory v mozku, hlavně u starších, a oni postupně blbnou a říkají si, jakoby to okolí se říká, stárne nám. Aha. No, pak se udělá obrázek a tam je takový nádor. Se zjistí, jo. No ne, ale tak... Ženy mají menší ten mozek, no a mají tam trošku to jinak, ne? Jako protože je to žena přece jenom, no tak ona má ten mateřský... Často to má jinak. No a ten mateřský půd třeba, tak to se projevuje na tom mozku nějak. Že? Jako, že to tam uvidíme na tom mozku. Ne, že to uvidíte, ale že je schopná se starat o to dítě a tak dále. Do toho nejsem, no. Jiný funkce, že jo? Tam my máme volno, jako. Tam mám jako díru velkou, no. A já právě proto ženě nechávám strašně moc prostoru, aby se starala. Ano, ne, to chápu.
Ale na druhou stranu. Ale občas ty lidi, co operujeme, jako v jakém soustavu? Ty jsou v takovém. No jasně, teďka jo. Za víkend byli 3 ožralí, jako. A vědí to, že jste je operoval? No, ty už to nevědí. Ne. A teďka jsme měli včera výbornýho. Počkejte, on je opilej, někde se zraní. Ano. Oni vám ho přivezou. On už uspaný většinou. Vy si ho odoperujete, dáte ho zpátky a on se pak za 2-3 dny probere domů a třeba ani neví, že má operovaný mozek. A taky ho to ani nebolí potom vůbec. Tak on to jakoby šetří, jakoby člověk nevnímá tolik tu bolest. Ne, ale on to neví třeba, nebo ví? No neví, často neví skoro už nic někdy. Nic. No ale a právě včera jsme třeba měli pána, který se srazil s krávou. Kdy se vám to stalo naposled? No. To nebylo v Praze, že jo? Nevybavuju si. A hádejte, kdo vyhrál? Tuším, že ta kráva. Ale jak se s ním mohl srazit? No, on nějak rozčílil, on v neděli oslavil narozeniny, vysoce nad 70, no. Pak nějak šel a bojoval o telátko a krávě se to nelíbilo, tak kráva zaútočila a šup už byl u nás. Kráva zaútočila, jo. No, ale ten steak nemáme z té krávy. Prosím vás, ale tak to jsou takový úrazy, a vy ale operujete v Praze, jak vám to vozí z celého Českého kraje, ne? Nebo takový ty speciální případy odevšad? No, odkaďko lev z České republiky, no, jasně. Ale jako ne všechny krávy. Ne, krávy ne. Ne, krávy ne. Tohle je krávy jenom ze středu Českého kraje, ale nádory ze zbytku taky. A co děláte vy, když máte volno? Máte volno někdy? Co to je volno? No, ještě máte. To je krásný, když je hezčího, než se dívat člověku do hlavy. Operovat no si takhle pěkně. A třeba koho jste takovýho jako chytrýho operoval? Ty jsou tajný. Jo? A koukáte tam tak zvědavě jako? No ne, že už si říkal, to je mašina jako. Ne, tak chytrý jsou taky občas, ale většina jich jsou no, horší. No. A tak když mu to sáhnete, nebo to nemůžete mu to poškodit, nebo co? No, když vám odklopím takhle kost a nevrátím vám ji z nějakého důvodu. Ne, kost, ten mozek tam. Jasně, ne, tak když máte přece kůži, podkoží, kost, to přece víte. No, to vím, no. No a pak jsou nějaký blány, pak je tam mozek. A teprve potřebuji mozek, no, takže kdybych takhle si bubnoval, já to jsme měli jednoho z Kazachstánu, ten byl výborný stážista, ten vyznával paralelní operování a taky byl k tomu trošku bubeník. Jo. Člověk takhle operoval pod tím mikroskopem a najednou v nestřeženém místě, v nestřeženou chvíli, se tam jako bubnoval do toho mozku. Von. No von, než jsme to zjistili, že to jako dělává pravidelně. A on pak, jako... No, tak jsme ho poslali pryč zpátky. Ježišmar, já jsem si představil, že já chytnu tohle toho Kazacha. No, už tady není dlouho. Ne. No ne, ale tak vy se toho nesmíte dotknout, nebo jenom... To musí dotknout nějakým způsobem, máme na to takový jemný nástroje, a něco tam popálíme, ustřihneme, no ale jako je dobrý jakoby právě si vynechat ty důležitý centra, abyste pak nějak fungoval. Jo. A pak tady je to prý nějaký důležitý pro mozek, tady na krku. Tady na krku? Tam máte v zadní, takzvaná zadní jáma lební, tam jsou takový důležitý centra, abyste vůbec dejchal a vůbec tlak měl a abyste měl normálně symetrickou pěkně pusu. Ano, ne, ona nám to říkala maminka vždycky, že tady je nervový centrum. Jako fackovala? Ne, tady. A táta, když mě dal ráno, tak já jsem řekl, že mě trefil přímo do centra. A maminka pak ho zastavila. To je taky hloupost, že se nesmí už dneska být, co? No tak podívejte, ať si to každá rodina dělá po svým. Vy máte děti? Já mám 2 děti. Jo. No, mám je rád. Jo. Aha. Dost mě rozčilujou. Jo. Zloběj. Strašně. No. Hlavně tam mladší. Jo. Myslím se, jak je to s těma, no jste takový dobrý člověk do zábavního pořadu a jsem rád, že jsme tady spolu takhle. A spousta ale třeba některý se nám podaří, dobře. No. Co? Jo, jako případy. No jasně, jo. Ty jsou pak veselý třeba. No když to přežijou, tak jsou radostný, no to chápu, ale jak je to s těma buňkama, jak se furt říká, že mozek nejede na plnou kapacitu, to je další ta pověst. Samozřejmě se používá jenom část, ale jako, že byste ho přestavil, no. Že teďka, no zkuste si ho přestavit, že se teďka naučíte třeba čínsky. No. No to mám vypnutý tuhle část. No právě. A jako to pořád neumíme jakoby nastartovat takovouhle část, jo? Takže jakoby pořád se budete muset učit a bude to čím dál horší s tím věkem. Pak jsem čet, že dělá, vytváří energii až 25 W. Tak jako samozřejmě mozek je nejvíc náročný orgán v těle. Hmm. Samozřejmě nějaký játra nebo třeba jiný orgán, který by vás napadl.
No, mozek to nejvíc potřebuje, spousta živin potřebuje ten kyslík, no a pracuje nejvíc. Co jiného by mělo fungovat než mozek? Ne, to je pravda, že prý vytváří dokonce energie. No, ale jako žárovka to nefunguje úplně dobře. To ne. Nezapojujem, ne. No a pak, jak se říká takový, když třeba se opijete hodně, že vám odumřou z toho buňky? Hodně jich odumře. Hodně, jo? To jsou ty 2 litry. A kolik tak odumře buněk třeba po takovém jako hodně pití v oknu? Jako? Tak u vás? Ne u mě, jako v průměru. Já nepiju, ale v průměru. Tak já vám něco takhle střelem, něco exaktního třeba. Ne, tak to se nedá říct, jo. Tak já vám řeknu, že to bude 286 tisíc. Jo, a si, za každou deci. To si tak hrajete, no. No, to vymýšlím si. No, ale tak to není jako odhadnutelné. Ne, jako jsou na to nějaký studie, ale to číslo vám jakoby tady nevysypu z rukávu, jenom že bych si to tak jako představil. Ale má to teda jako opodstatnění to tvrzení, že odumírají ty buňky. Jo, určitě, samozřejmě, jako ještě člověk právě tam pak může blbě dejchat přitom, ještě dám tyhle toxické věci, pak ještě, kdyby se si pak něco šňupnul, tak to ještě bude taky špatný pro ten mozek. Jo. Mm. No a co je dobrý? Spát, jíst, pít? Pít s rozumem trošku, no. Nedívat se na nějaký reklamy, na nějaký diety, no. Jíst normálně, no. Spát. Je dieta, co by mě mohla poškodit mozek? Jako pokud jste dítě. To se mě už asi 2 roky netýká, no. No, ale kdybyste byl ve vývoji, jste ještě ve vývoji? Ukončím. Končíte. Tak to už ne, ale byste byli ve vývoji, tak jako jsou věci, jsou diety, které vás můžou poškodit, ale no. Protože už úplně ve vývoji nejste. No, ale co by mě mohlo poškodit? Když budete mít třeba nedostatek bílkovin, jo, a prostě tak vám se bude všechno špatně dělat, no, tak takže normální zdravý rozum funguje. Normální strava, dobře spát, ne? Je to dobrý? Co je, tak co to je spát? Pár hodin stačí, ne? 5 hodin stačí? To je málo. Vy se netěšíte do práce ráno? No těším, když se vyspím, no. A kolik spíte? Tak 7 aspoň. Ale já mám sny a je potřebuji dokoukat. Ale ale víc. Ale víc s věkem se všechno zkracuje, i ten spánek. Co? Že s věkem se zkracuje všechno, i ten spánek. No, teď já spal 10, no. No a skončíte na 4, no. No a vím, tak to už bylo jenom grotesky takový, ale... A vy nemáte sny? To je hrozná věc. To mám jedině, když odjedu na dovolenou, to mě manželka donutí, tak 1-2krát za rok. No. No a tam se dospím, no. Pak mám sny a pak radši chci mít jako zase práci, protože pak prázdnou jsem... hlavu, jo. No to je hrozný, co se mě zdá. Jo, co se vám zdá? Třeba u vás. Opravdu? Tak to je krásný, jo. Ne, pak se mě zdá jako hodně divoký sny. No mě taky, no. To já řídím celou planetu, proto toho nechci nechat. No, já nechci nechat lidstvo ve štychu, že jo. No. Ne, já ty to dovyřídím, tak je 9, no. Jak 9? No ráno. Vy nechodíte do práce na 7:30? Ne. Já nedělám noční. My jsme taková dělnická profese, víte? No, ale v kolik vy chodíte spát? No, tak o půlnoci. O půlnoci? No já až v 1. No, jenomže my chodíme brzo do práce, víte? My tam nechodíme budit ty pacienty. No vy to dělejte, co potřebujete. No. Já nemůžu, bo já musím ještě dodat. Až k nám přijdete, uvidíte. Já to znám nemocnici. Jaký dadat, 5 jak ráno tam první. Tam buděj vždycky ráno, to bylo hrozný, že jo, ano, jsou ty tekutiny. Je to tam lepší už trošku? Jo, teďka se to posunulo až na 6:00. Jo, to je paráda. Už to není v 5:00. No ne, to bylo hrozný. A rámus ještě, a oni se tvářili, že to jako prostě, když je nemocný, tak musí brzo vstávat. Místo, aby se bralo ohled na to, že on se potřebuje vyspat z toho. Tak my vás dáme na samostatný pokoj, tam se vyspíte do těch 6:00. No. No. Do 6:00. Já vím, a pak začnou ty vaše prohlídky, ta zoologická, že? No jasně. To je ono, teď... No. Studentovi, sáhni si na ně, jo. No, vidíte tady ten otok, sáhni si, a teď on si sáhne. No my si musíme šáhnout. Já vím, že jo. Můžete normálně jít? Jo, no tak říkala paní doktorka, že bych neměl vůbec smažený, že ten mastný písek na to není dobrý. Ne. To jsem jako zatím vydržel, asi bych to neměl úplně říkat v televizi, protože paní doktorka se taky může koukat, že jo? Ale mně už se udělalo jako hodně líp. Jo. A to, jak je člověk, osoba hříšná, že jo, nádoba, tak já už jsem tak trochu polevil. Měl jsem už i alkoholický exces jeden. Jsem tam... A ona si čenda zvyká. No jo, jako... už byla i kávička jsem tam a tak. No a on si ale řekne přesně. Jo? No a přesně jako jsem to přehnal. Druhý den po sobě jsem si dal trošku bílého vína.
To jedno bylo moc kvalitní a to druhý bylo takový trošku kyselejší. A hele, a Čenda hned, no prosím tě. Tohle. Hele, tohle ne. Jo, a hned se začal tam, já jsem viděl, promiň, Čendo, už se to nebude opakovat, zase dáme klidový režim. Jo? A, jenom pro ně. Jako. Jo. A nemáme se bát to jako třeba sebrat, přesně lokalizovat, ale odnést do místně, jak si při toho muzea. Takhle, a oni mají přehled, kdy na to místo zhruba dojdou? No, to nevím, ale když jim to nahlásíte, tak se tím většinou zabývají. A taky je důležitá informace, tom bych je hájil, že oni se většinou ty lidi bojí, že to, co najdou, že jim vemou. A už to bude, dej to sem a to je naše. No, bude, a tak, no to chápu. Ne? Ježiš, Přemyslovci a už. No, no jasný. Ale je to tak, že oni to většinou, pokud se nejedná o velmi cenný nález, což se stává málo kdy bohužel, tak to jenom proskoumají, uknou na to přes mikroskop. No tak, když je to bezcenný, tak vám to vrátí. Pokud to má nedozírnou cenu, no tak to samé. Ale dobře, i to bych pochopil, je to jaksi majetek všech, je to historie. No. Ale trošku mně přijde jako zvláštní, proč bych nemohl si archeologicky pátat, kde budu no. Tak jo, já jim rozumím a slíbil jsem jim, že se budu věnovat té osvětové činnosti a budu říkat, že ty věci prostě by se měly jaksi zkoumat pod dozorem. Se mi zdá to takový divně roztěkaný. To jsem byl, to bylo výborný. To, když jsme měli tradici, jsme vždycky v pátek hrávali fotbal. Neurochirurgický fotbálek, skončilo to násilím většinou. Ano. No a tam mě kolega srazil a samozřejmě jsem měl dohrát a teprve, když jsem začal útočit na vlastní branku, tak jim to přišlo divný. Jo, tak vás odvezli na vyšetření. Ne, pak jsme se vrátili zpátky jako do pracovny, no a tam jsem jenom 15 minut tupě zíral. A pak už jsme řekli, jako, že asi problém mě řekli, tak mě odvezli na CTčko, takže já vám můžu říct, že mozek mám. Jo. Žádná krev tam nebyla. To ne, to já vám věřím, ale vy byste taky měli chodit pravidelně na vyšetření, aby se nestalo, že někomu ublížíte. A tak trošku sadismu musíme mít. No, to si pak vysvětlete. Hejte, někdo si chodí střílet, no. Zvěř. A někdo si chodí do mozku s nožem, jako. No. To jste řekli. Ne, tak jako. No, ne, ale jako by, je pravda, že jako by my se snažíme občas jako fakt pomáhat, ale jako je pravda, že mezi neurochirurgama je hodně psychiatrických diagnóz. Já jsem si to právě myslel. A nedívejte se tak na mě, jako. No, dívám, protože si myslím, že by měli chodit právě, protože dělají tak náročnou disciplínu a tak pravidelně na vyšetření. Znáte to, jako když řidiči mají chodit, jestli vidějí, tak vy byste měli taky, jestli jste ready. Protože tam je větší výskyt, jak si. Máme, sebevraždy máme častěji. Že to říkáte tak rozářeně. No tak ten obor vždycky potřebuje nějak okysličit, jo? A takhle někdo odpadne a někdo tam přijde. No. Někdo tam přijde. No. Ale my třeba teď už bereme i ženský. No ale opravdu. Takhle, jako pacientky nebo jako doktorky? Jako doktorky. Jako doktorky. No jasně. Že už operuju. U nás byla krásná tradice, že ženy ne. Ano. A to už se změnilo a normálně máme víc neatestovaných doktorek než doktorů. Jo. Takhle jsme vyvážený. My jsme se úplně překejili na druhou stranu. Proč se na tom špatný, že jsme takhle... No, pořád? Budeme končit, pane doktore, protože jste se nám pustil tady do Nelly, ale každopádně, oni teda operujou s váma, ty ženy? No, pomáhají tam, oni jsou ještě mladí, aha. Oni tam spíš jakoby... Oni teprve otevírají tu lebku, aha. A já tam přijdu, když je ta lebka otevřená. A já pak už jdu do toho mozku a pak oni to se všechno vrátí zpátky. Kdo to kontroluje? Ten proces návratu, no tak na začátku jsem ho kontroloval sám. No ne, jako, že pak přijdete, když je povšim, a co je to tady na zemi? A proč si myslíte, že by ty... Jaruno, pojď to tady. Proč si myslíte, že ty ženy by to nemohly vrátit správně? Ne, já o tom nemám pochybnost. Můžete vrátit na správný místo často? Ne, to já vím, že jo. No. Já znám třeba kolegu, který tam tu kost dal v obráceně. Co tam dal v obráceně? Tu kost. Jako, no. Že mu tam udělal takový klobouček. Takový vokapíček. Jo, že vypadal, že jak z obrazu holandskýho. No? Mohl si na to dát misku s voříčkama. A tohle ženy nedělají. No ale...
jako to, když se končí, tak se to zaklapne, to, tady to víko. A on mu to dal obráceně jako misku, jo. Trošku to tak otočil, no. To jste mě ale neuklidnil teda. A to bylo z jiného pracoviště. A nebylo mu divný, že to tam nepasuje, jako? No, tak on to tam rval. On to tam rval, on nebyl dobrý s Merkurem, tak prostě to tam dal. Tak. Já to bych byl já, no. Já to proto obdivuju, že já jsem levák a obdivuju to, ale teď, když to poslouchám, tak je vidět, že tam mám své zastoupení teda. On mu to dal v obráceně. To se zase ničeho chytnete. No jo. On je to si nevím, že jak přijde a řekne, už je mi dobře a tady má tady. My jsme to tak otočili zase zpátky. Šišmarja. A to není tady jako běžná praxe. Tady uteče něco, ale... No. A za jak dlouho se probere ten člověk po té operaci? Ten se probere na sále. On tam často nespí, to je jedna věc. Ani? Je, čili vy se dokonce díváte na to, jak vám to přehodějí. Že ležíte a najednou vidíte to výcho, jako... Tam bych usnul definitivně. Ty naši se Jardo, podej mi to, ten dekl, nebo dá. Teďko ten ještě udělá takový to,